Marek Melnovský, trenér dorostů Dukly Jihlava, budeme se s ním povídat po čtvrtečním tréninku. Marku, byly dnešní výběhy tady na Hajlose to nejtěžší z celého týdne? Tak tady tyhle tréninky jsou hodně těžké, je to na hranici aerobního prahu a v tomto tělo prostě to vždycky bolí a vím, o čem mluvím, protože jsme to několikrát tady zažili, ještě když jsem aktivně hrál, takže vím, že to není sranda. Před klukama klobouk dolů, prostě odmakali to, odřeli to. Jeden z nejtěžších dnů a zvládli to. No. Ty jsi říkal, že jsi to zažil ty výběhy, tak jak na to vzpomínáš, jak na to pamatuješ a dal bys si to třeba ještě dneska? No, dneska už bych si to asi netrouf, protože na to je fakt potřeba být trénovaný a jako nejsem zrovna v takové kondici, abych si na to troufnul. Rozhodně ne v tomhle počtu, co to ty kluci šli. Jo. No, jedna věc to je vyběhnout třeba jednou, ale vyběhnout to třeba 18krát, to potom fakt člověk už musí být na to trénovaný. Jaká je vůbec náplň celého jednoho týdne letní přípravy a v té náplni, co patří k těm těžším a pravděpodobně asi tohle a co k těm lehčím věcem? Tak pondělky a čtvrtky jsou těžší tréninky a úterek, středa a pátek ne, že jsou lehčí, ale mají jinou náplň, až tolik jakoby nebolej, ale samozřejmě pondělí je dvoufázovej, úterý je dvoufázovej a čtvrtek je dvoufázovej. Takže kluci mají dostatečný pohyb a rozhodně to není jednoduchý, víme to, ale je to potřeba. No. Kolik máte aktuálně odhadem hráčů na trénink a jak jsi spokojený nebo nespokojený s tím počtem? Máme dostačující počet, je to z nějakých 34 hráčů. Proto to musíme dělat na dvě půlky, ale to je asi v pořádku, protože jako větší základna je dobrý, když prostě je z čeho vybírat. Vlastně hodně hráčů přišlo do týmu z žákovské kategorie. Trošku porovnání je pro tebe, jako pro bývalého profesionální hráče a nyní trenéra, těžší ten přechod ze žáků do dorostů, anebo potom z juniorky do seniorů? Tak pro mě osobně byl nejtěžší přechod z žáků do dorostů. To prostě byl obrovský šok pro mě, co se týče tréninků a doteďka to mám v silný paměti a úplně na ty začátky nespomínám rád, ale postupně to tělo si na to zvyklo a je to samé, prostě se to opakuje, na těch klukách to vidím, že už jakoby začínají dostávat spíš ty chlapské dávky a je to prostě hrozně znát. Jo.